si to pořadí. Dorazil tady Patrick Ruiber s Richardem Nesvadbou, v rámci 3D3 patří sedmé místo, v rámci absolutního pořadí tedy 15. místo, ten interní souboj dvou po sobě startujících posádek dopadl lepší pro Patrika Ruibra. Tady patří Lumiru Pirlovi, tady ten je 6. nejlepší letošní v roce sprintového šampionátu. Patrik Ruiber a